Ano. Ano, mám hodně práce. Tady zase to je konkrétní situace, takže tady použijete to I had better. Jo. When people are driving, they should keep their eyes jo. Teď jsem se úplně. They should keep their Co je, Káťo? jejich oči on the road. Ano, tak to znamená. Jejich oči on the road. To je taková polandičina. Když lidé řídí, měli by prostě udržovat oči na silnici. Měli by se koukat na cestu, ano. Takže tady je potřeba... Oči na silnici, jasně. Tady je potřeba... To dělá Káťa. Tak, dobrý. Tady je potřeba použít should, protože je to obecně, jo, zase. To není ta konkrétní situace, jo, ne ta specifická situace, jak oni to mají nazvaný. Tohle je obecně nějaký... Gradě nebulíčka. pravidlo. Ale volej ty, co jezdí Tak, Radku. I am glad you can see us. Jsem rád. Já jsem rád. To rozjede. Mám nohu v řiti, tak můžu jenom rukama. Hlavou. Jsem rád, že jsi přišel nás navštívit. Já přijdu koukat. Že jsi nás přišel navštívit, jo? Tak. Ledovou. Ano, mohl by si přijít častěji. Tak, Ludko, za mnou. Ano. Jsi ztracená. Byla by naštvaná, kdybychom jí... No. Takže bychom jí raději měli pozvat, ano. Tak, druhá Lucka. These biscuits delicious. No tak. You should try one. Tak, co to znamená? Víme. Tyto sušenky jsou jakoby velmi dobrý, výborný, jo, chuťově, prostě delicious. Musíte je udržovat. Měl bys si je vyzkoušet, měl bys si to dát. Number 8, Jano. I think everybody should learn a foreign language. No. Já si myslím, že by se měli učit cizí jazyky. Myslím si, že všichni by se měli učit cizí jazyk, nějaký jeden. Tak, 35-3. 35-3. Doplňte ty věty. Někdy vám stačí jedno slovo, někdy dvě slova. Nebavte se a pracujte. Spolupráce pak, Ama. Už na to klidně dělej. A to vidí, jak to můžu ukázat. Bye, Adámek. Jsme asi mrtví. No to nevadí. No stejně upálí za týden, tak ono to máš jedno. Krásně. Krásně. Stezka umělkyně. Ještě srdíčka. Jo, to je jenom kreslet. Něco si nakreslíme. Co se nakreslíme? To mě zajímá něco. Co třeba? Radši nic nekreslí. No, můj dům. Jsme poslali sama s Pindourem, mým psem. Jas? Právě, že jo. Jak se nakreslím? Já mám nápad kam.
Já nakreslím Adry, jo. Koho? Adry. Těžko číslo ty výrazně vám. Kde má obočí? Tak, máte hotovo? Hele. Ale snaž se trochu, Káťo. A teď jak s nimi Káťo? Počkej. Hlava. Vlasy. Vlasy. Adry, ty Já jsem jsi si nevšimla, že by měla Kátě modrý vlasy. Ticho. Asi jsem barvu slepá. Chceš na to rovnou zkusit výletu? Tam těch barviček mám. Ok. Adry má 5 prstů. No, počkej. 1, 2, 3, 4, 5. Dobře. 10, 9, 8, 7, 6 a 5 je 11. Ruce. No, počkej, to jsou jaký malý. Takový hranatý ramena. Tak máme hotovo. Má celý tělo jenom z ramen. Takže... Vojto, sentence number 1, part B. Počkej. I need some money. I had better go to To the bank. John is expecting future phone. You had better phone now. Jesus and John Tak to dokončete už teda, když už to. Já jsem se fakt snažila. Celou to jedničku. Shall I read the open? No, you had better closing. A vlasy mám You jak had better krásika. leave as soon as possible. A máš dlouhý krk. It's time to development, something about the program. Teď. It's time something was done about the program. I think it's about time you coach Ano, about to. the deeds of Instead. thinking about yourself. Tak, zkuste přeložit teda všechno. Očekávám. To je Káťa. Očekávám, že to zavoláš. Já jsem tak krásná. Prosím vás, nebátte se. You are beautiful for me. Tam zpívej. Okay, then shall I leave the open? Co je? Jenom nebavte se, že začnete zpívat. A už se nebaví. A to není Nebavte bavení. se. Co tam víte na té praxi, to není možné. A to jako, když jste řekli nespívejte, tak my se můžeme bavit, že jo? Prosím vás, jste tady, abyste se něco naučili, ježíš, tak... A teď zpíváme Dobře. A my zpíváme písnička. anglicky. Baby, Baby. Oh. You know. Ivča už volá nějakým producentům, no. Jo, baby, je krásně, nechci se Dneska by vám, to ale šlo. prosím vás, vydržte to. Drž, Káťo. Tak. Vojto, prosím ještě jednou, celý to John. Jo, to jako měl bych pustit otevřené okno. Ne. Je, tak. Já bych nechal to okno otevřený. Ano. We get better leave as soon as possible. Impossible. Můžeme si broukat? To takový to... Měli bychom... No tak. Do Adry. Měli bychom raději Radši odejít vymýšlej tu Citibank. tak brzy, jak je to je možné. Že takový to hedonný znamená takový to že, nebo být, jo, takový to myslet na jiné, kromě toho, aby si myslel na sebe.
jedno moudro do Tohle života. v tomhle případě To se není to vidět. s tím můžete často setkat. S tím it's time, třeba tady v tom případě, jo, je čas, aby si začal myslet na ostatní, nejenom na sebe, jo. Takže it's time you thought about other people instead of thinking about yourself. Takže tohle si třeba zapamatujte, to je taková fráze, která se může často, nebo která se objevuje, že jo, v angličtině. A celkově i v češtině. Tak, 35.4 poslední cvičení této lekce. Přečtěte si situaci a napište věty s tím it's time, somebody did something. To Adri. Chcete si klid na záchod, děvčata? Na záchod, půjdeme na záchod, Adri. Ne, já na základ nechodím. Sněh. Tak, pracujeme, prosím. Pracuji. It's time, to mi připomíná. One time, me plus you. Moc kouká na bíbra. To bude dobrý, Káťo. Možná z toho vyroste. To je moje životní láska, ale vy to A vy si mi teď nechápete. napadlo, jak se potom všechno Děvčata, nechcete si vzít náhubek? na bobek? Adri furt ty bobky nějaký. Prosím vás, pracujte, snad vás tady nemusím pořád okřikovat jako děti. Cože? Učíte se pro sebe, ne pro mě. Škola základ života. Počkat, to se znovu říká o základce. To je jedno. My jsme trošku ze základky daleko, myslím. Základní škola Já 5. rokem ze základky, tak to rozjedem. Já tam potkala spolu. Tak dokončíme to příští hodinu teda. Já to tak prostě mi to vadí, no? Super. Tristecka. Já za to nemůžu, že umím tak krásně malovat. Já to vydražím. Ale mě jsi to něco zdůraznil. Se dostala do trancu profesora. Ale ten byl úplně hotový. Jak ten pustíme si nějakou music a mojí. Tarantu. Od Penzla. Já nekouřím. To nebylo vy, Adri. Já nejdu kouřit, protože nekouřím. My nekouříme. Ne, my vůbec nekouříme a kouřit nebudeme. Jak to zapadlo ven? Vytáhněte A mě, nebo by se prosím. mohli jít teď už. Tak zdrháme. Dáme. Tak zdrháme. Dáme.